Dnešními hosty jsou po delší době v Madhouse flashless a dokonce kompletní, takže to určitě budeme muset využít každopádně. Tady vítám Vláďu, Michala, Vytise a Luďka. Nepoplecem to? Ahoj. Doufám, že ne. Tradiční problém s jmény jsme přestali. Pojďme k dění u vás v kapele. Dlouho jsme se neviděli, myslím, že snad 3 roky. Nejméně 2 roky určitě. Nejméně, ono to letí. Každopádně, loni jste vydali desku Hate is Born, takže u té začněme. Dobře. A jenom tak telegraficky, protože přece jenom už je venku nějakou dobu. Reakce na tohle CDčko byly v něčem odlišný od toho, jak jste zvyklí, nebo byl tam nějaký zlomový moment, který obrátil všechno na ruby? Tak asi zlomovým momentem oproti desce předchozí bylo to, že jsme tu desku nahráli pro jinou firmu, to pro Metal Edge a už ne pro Chubby Obscene Production. To byl asi jediný velký rozdíl. Jasně, k tomu jsem se taky chtěl dostat, takže po hudební stránce víceméně, já se ptám takhle blbě, protože samozřejmě jsem ty desky slyšel, ale chci to slyšet od tebe. Po hudební stránce máš pocit, že kroky, které děláte, jsou nějakým způsobem zřetelný a stojí za rozebírání, nebo pojďme od toho radši? Já jsem si to pořád flashle s nějaký z naší formy jako s melodiema nebo s těma grandovýma pasážema, ale pořád to je flashless, no. To určitě. Nicméně člověk narazí sem tam na takovej jakoby názor, že přeci jenom toho grandu ubývá, že je to detovější, snad i techničtější místy v některých momentech. Těší vás tyhle ty ohlasy, nebo je vám to spíš jedno, anebo naopak máte pocit, že to je nesmysl? Já si myslím, že my hlavně děláme muziku sami pro sebe, nebo sami se skládáme a dáme to tak, jak to cítíme v tu dobu, takže jestli někdo má pocit, aby míň grindu, nebo míň melodii, nebo míň death metalových pasážek, to je jeho názor, ale jeho věc, ale to pořád pro mě to je flashless, jako není to uhyb někam. Tak to jo, to bez zesporu. Když už to teda nakous, tak pojďme k té firmě, asi byl nějaký důvod, že jo, k tomuhle kroku. Určitě teď nastane diplomacie, ale... Já si myslím, že... Jeden z prvních důvodů bylo, že vlastně když se Vytis před nějakým 2 rokem oslovil Chubbyho o nahrávání DVDčka nějakého klipu, tak tam vzniknul první problém. Tak jsme říkali, no, jestli tam je zapotřebí po takové době, aby jsme poslouchali řeči typu, že na to nejsou peníze a tak dále. Bohužel asi třeba u Chubbyho to pravda byla. Takže jsme si hledali nějakou firmu, která by ať do klipu nebo do nějaké lepší formy CD, jako je Digipack šla, tak jsme poslali nějaký maily na různé firmy a během nějakých 2-3 dnů se nám ozvali kluci z Metal Age, že by o flashless zájem měli. Takže jsme se skontaktovali zpátky s nimi a myslím, že nám všem vyhovují podmínky, které oni nám vlastně dali. No. Nějaký DVDčko se teda rýsuje, mám pocit, že už jsem zahlédl někde nějaký noticky. DVDčko by mělo být hotový, nebo bychom rádi nahráli snad tenhle rok. No. Jasně, a ty digipacky nějaký? Ty digipacky proběhly, to vlastně hnedka vlastně první CDčko pro Metal Edge bylo udělané v CD formě, normální klasická krabička, plus bylo 500 kusů uděláno v digipacky. Takže spokojenost v tomto ohledu. Spokojenost byla perfektní. Jasná věc. Nejaktuálnější počin vedle samozřejmě toho druhého CDčka, které nám tam stojí, a to si necháme na další vstup, ale nejaktuálnější počin je klip, který teďka nám tady zaburácí, co bychom k němu tak mohli poznamenat, ještě než ho diváci uvidí. My jsme ten klip nahrávali v České Kamenici na zámku starým, kde zkouší náš kamarád Slávek, má tam i své studio. A vzali jsme se sebou nějaký naše kamarády s kamerama a tak dále, plus dva kluky, kteří nám v tom klipu vystupovali jako hráči. No, myslím, že to bude zajímavý, no. Doufám. Určitě. Pouštíme, plníme slib, klip D-Flash. Z aktuální desky Flashless Hate is Born.
jak jsem naznačoval hned na začátku, musíme využít přítomnost kompletní sestavy, takže začneme u Michala. Já jsem teďka vlastně během klipu dostal instrukci, že na muziku se nemám ptát pořádně Vládě, ale tebe. Takže když už jste tady, pánové, zaprvé vyperte tady pana mediálního prezentátora a frontmana, a za druhý to můžeš spojit zároveň s tím, jak to u vás vlastně je s tou muzikou. Ptal jsem se na ně, jak vidíte různý ty posuny za ty roky, ať už od desky k desce, nebo jak vnímáte svoje začátky v porovnání s dneškem, co se týče skládání, prostě prostor je tam určitě široký. No tak ve smyslu to tak, že všechno dělá Láďa. Přinese na zkušebnu hotovou věc, rozdá nám CDčka, my se doma naučíme. No a pak se jde do studia. Takže o studia, nebo co? Pak se jde do studia. Jo, jde do studia, aha. Tak to jo. Ne, tak teďka doopravdy. Ty jsi v podstatě spoluzakládající člen, že jo? Jak jsem slyšel taky. Moje encyklopedické znalosti zdaleka nesahají tak daleko, nicméně berme to jako fakt. Takže... Je to bohužel. Jo, jsme tam s Láďou od začátku, já jsem se akorát odskočil jednou, na jednu sezónu. Ale vlastně nahrával jsem všechny desky. A s tím skládáním teda víceméně je to tvoje práce tamhle s Luďkem, nebo... Děláme to tak nějak všichni. Já jsem dělal CDčka na počítači, jsem to dělal, jak jsem říkal Voláďovi, že jsem přinesl hotové věci, kluci si to naposlouchali, vy ty jsi měl nějaký základ, který si pak upravil podle sebe, vylepšil. No a vesměs pak, už se neví, tak děláme na zkušebně, tak každý na nějaký nápad, tak to chodí. A ten tvůj pocit z hlediska nějakého toho vývoje žánrového, abych se ještě jednou zabořil do toho trošku neproduktivního tématu? No já si myslím, že to je tak nějak ty samý kole, akorát je to trošku modernější. Jasně. Chtěl bych to udělat víc melodičtější, což u Čurbyho nám nešlo. Na to už jsme byli velký popík. Takhle. Ale my to tak cítíme a nás to baví, no. Toho chlívu je dneska dost, si myslím. Takže to asi s tím... Mikrofonek předejme. Když to vemu na věk na náš, tak vlastně dřív jsme poslouchali určitě něco jiného, než posloucháme dneska. Je to určitě tím věkem taky, že už dneska posloucháme trošku jiný žánr než dřív. Už nejsme na takový ty chlívy a tohle a od toho se to všechno odvíjí, si myslím já. Ty jsi byl vždycky vnímaný jako takový Benjamínek, že vzhledem k tomu příchodu vysněném, konečně živej bubeník po té fázi s automatem, ale ono už to bude skoro 10 let. 9 let to je. Je to hrozná doba. 9 let to je. Mě docela pobavilo, jak jste tady ještě mimo záběry kamer vzpomínali na tvůj nástup do kapely, že jste se ještě v podstatě ani neviděli a už si přijel na koncert. To je fakt, na koncert na první, co jsem měl s klukama, tak to bylo do Prahy do Kainu a tam jsem hrál dvě věci v Free of Pain a Piece of Flesh. Teda a, to je paměť. A zahráli jsme to vlastně, že jsme vlastně nebyli ani jednou na zkoušce. Já jsem to měl, dá se říct, všechny věci naposlouchaný, takže když jsem tam jel, tak jsme to prostě riskli a zahrali jsme to bez chyby, lidem se to líbilo. Úspěch byl velký, takže já si myslím, že na poprvý dobrý. Abych to řekl, on to hned skurvil. Ne, to bylo až na podruhý, to jsme už jeli do Plzně zase.